Příjemný den, jsou tu zprávy z Uherského Hradiště. Vítejte u jejich sledování. Oblastní charita přichystala pro veřejnost program na Masarykově náměstí. Představila se tady všechna střediska charity a nechyběly ani kulturní programy. Oblastní charita v Uherském Hradišti patří k největším poskytovatelům sociálních služeb v celém Zlínském kraji. Její střediska jsou proto rozprostřena po širokém dalekém okolí. V pátek odpoledne se ale všichni zástupci všech typů služeb shromáždili na Masarykově náměstí v Uherském Hradišti při příležitosti Dne charity. Veřejnost tak měla jedinečnou příležitost udělat si o široké škále služeb dokonalý přehled. Takže se snažíme ten jeden den to všechno dostat na to náměstí, všechny ty naše služby, ty naše lidi, kteří ty služby dělají, aby se setkali s těma lidma, ty lidi se jich mohli na cokoliv zeptat a zkrátka taková ta to propojení těch lidí s těma našima zaměstnancema. Veřejnost si tak v jednotlivých stáncích mohla prohlédnout výrobky klientů, získat informační letáček nebo se přímo jednotlivých pracovníků vyptat na veškeré podrobnosti poskytovaných služeb. Děti se pak mohly zabavit v malých dílničkách nebo třeba při tradičním fotbálku, který tady provozuje Nízkoprahové centrum pro mládež Tulip. A tradicí je i bohatý hudební program. Měli jsme v původně v plánu 4 kapely, z toho tradičně Zuška, Domov dětí a mládeže Šikula. Měla přijet rocková kapela A dobré z Ostravy, ale bohužel baskytarista rodí a je u porodu. Takovým bonbonkem by měly být tady za mnou se chystající AN z Brna, což je duo, docela jako takový známý, objíždějí hodně festivaly, byli nominovaní v nějakých cenách. Myslím si, že to je taková zajímavá hudba, takový zpestření na závěr toho dnešního dne. Slovácké divadlo láká na narozeninové oslavy a několik novinek. Jednou z nich, a to tou nejdůležitější, je nový ředitel Michal Zetel. Ten brzy stanul před těžkým úkolem. Musel najít náhradu za plánovaný muzikál Chicago. Zatím poslední premiérou Slováckého divadla byla Pitínského Alenka v Kraji divů a Za zrcadlem. Podzimní lahůdkou měl být muzikál Chicago, ten ale musel ansámbl v čele s novým ředitelem Michalem Zetelem na poslední chvíli odložit a s hostujícím režisérem Radkem Balašem rychle najít adekvátní náhradu. Tady za těma dveřma právě teď začíná první čtená zkouška muzikálu Pokrevní bratři. My jsme nasadili trošku neplánovaně, protože nám odtěhotnělo několik hereček a znamenalo to, že jsme museli muzikál Chicago, který jsme měli nastudovat původně, dát na chvíli k ledu, ale myslím, že ta náhrada Pokrevních bratrů je adekvátní a možná, že to bude i v něčem ještě lepší. Soubor to téma znám, vracíme se k němu po 15 letech, což by mohlo být velmi zajímavé a podařilo se nám získat exkluzivního hosta do vlastně hlavní ženské role, a to je Iveta Blanarovičová. Zkoušení Pokrevních bratrů ovšem zdaleka není jedinou věcí, která umělce zaměstnává. Chystají totiž také oslavu 70. výročí založení uherskohradišťské profesionální scény. Ta připadá na 1. říjnový týden. Na každý den jsme připravili nějakou akci, drtivá většina už je vyprodaná, ale máme ještě poslední vstupenky na slavnostní narozeninový koncert Marty Kubišové a jejich hostů a také ještě pár vstupenek na herecký koncert Stanislava Zindulky a Matěje Hátka Návštěvy u pana Greena. V rámci mimořádného programu odtajní Slovácké divadlo kampaň pro příští rok a plánované hry. S dramaturgyní Ivou Šulajovou je pečlivě vybíral také nový šéf Michal Zetel. Právě s ním by měl do divadla přivanout čerstvý vítr. Ten soubor pracuje na opravdu špičkové úrovni, což můžu osobně doložit poslední návštěvou Plzeňského festivalu, kde jsme účinkovali s naší svatbou a nestydím se říct, že se můžeme rovnat se s českou špičkou, možná i evropskou. A co se týče toho provozu, tak samozřejmě narážíme na jednak na nás dolehají legislativní změny posledních let.
Radost divadlu nedělá rozpočtové určení daní. Město má v tomto ohledu svázané ruce a ansámblu nemůže dát vyšší příspěvek. Mnohé je přitom potřeba omladit a změnit. Problém ale není jenom s budovou a zastaralými IT technologiemi. S tím zhráním souboru a zvyšujícím se renomé Slováckého divadla vzniká zvláštní paradox, že máme hodně diváků, kterým chceme hrát hodně věcí a ty věci nemáme kde skladovat, těžko je udržujeme při životě a vlastně nemáme kdy nasazovat. Protože abychom obsloužili všechny naše předplatitele, tak na ty staré kusy se jaksi nedostává, přestože mají komerční i umělecký potenciál. Potřebuji nutně vyřešit nové skladovací prostory a nějak zlepšit logistiku toho pohybu těch inscenací v tom kolotoči. Úterý si můžete do kina Hvězda zajít na zřejmě nejznámější tragický příběh mladých milenců Romea a Julie. V pohodlných křeslech kina vám bude zprostředkován jedinečný balet Sergeje Prokofieva v podání solistů londýnského královského baletu. V rámci Dní duševního zdraví zve oblastní charita Uherské Hradiště na zahajovací akci do kina Hvězda. Přichystaná je vernisáž fotografií Jindřicha Štrajta Hledat anděla, kterou doplní komponovaný pořad. Ten nabídne díky speciální projekční budce výlet do hlavy schizofrenika i povídání s primářem kroměřížské psychiatrické nemocnice. Dobrý den. Dnes se budu ptát zastupitele, který má velký mediální přehled v médiích, který zejména na internetu se rád prezentuje a nebojí se říct svůj názor. Jan Zapletal. Pane Zapletale, vy už jste 10 let učitelem na základní škole Větrné. Můžete říct, co je váš obor, co učíte? Tak, na škole učím dějepis, ten jsem vystudoval, plus k tomu učím i obory takové modernější, jako je informatika. Mě by zajímalo možná víc tomu učení to, jestli vás vůbec práce s dětma baví. Jako baví, jinak byste to nedělal, to je takové obecné kliše, ale na druhou stranu jako má to svá pozitiva a negativa, že? Jako každá jiná práce. Takže někdy jste unavený víc, někdy unavený míň, tak jako čekáte, že to, co jim sdělíte, nebo o tom, o čem se pobavíme, tak jak si zůstane jim v hlavě, tak to je, když jim to zůstane v hlavě, je to takové pozitivnější. Vnímají oni třeba současnou politickou situaci, nebo ptají se na věci, třeba to slyší v médiích a takhle? Otázky jsou obecné, ale odpovědi na to musí být rozsáhlé a tím je také nechcete obtěžovat a zatěžovat, proč vznikl nějaký konflikt tohoto typu a jak to bylo v minulosti a podobně. Tak já si myslím, že je zbytečné, aby se tímto děti ve svém věku zabývaly. Přesto se leptají, protože jsou zvídavé, k ním to patří. Je ještě něco, co vás baví, čemu se věnujete ve svém volném čase? Tak ano, tak věnuji se vědecké činnosti určité, snažím se jaksi komplexně pojmout nějaké život obyvatelstva tady v podstatě na zlomu 19. a 20. století. Napsal jsem k tomu několik studií a článků a snažím se jaksi ukázat, že jsme se nějak nevymykali tomu, co bylo ve srovnatelných obcích tehdejší rakousko-uherské monarchie. Cesta od učitele do politiky a k politice, co vás tomu přimělo? No to je docela jako odlišné. Jaké bylo to rozhodnutí? V minulosti jako nejvýznamnější politici to byl buď doktor nebo učitel, ten se hodil vždycky do politiky. Takže jste se rozhodl i na základě takto jako dějin, že půjdete do toho i vy? To ani ne. Spíš chcete narovnat některé věci, které se vám nelíbí. Je nějaká jedna věc třeba, která vás pálí, nebo které vy byste se osobně chtěli věnovat třeba v příštích letech? Tak, jako nejvíc na srdci mi leží konverze vlastně bývalého nemocničního areálu na čtvrť. Ano. V zadání, tehdejším zadání soutěže na vypracování projektu bylo v podstatě napsáno, že by to měla být čtvrť bytová. Fakticky oni to neslyší rádi, sídliště. Ano. A teď je ale otázka, jako k čemu sídliště, když většina domů bytových je v Uherském Hradišti poloprázdná. Jako moje vize je taková, že by místo sídliště by se postavila rezidenční čtvrť. A když jenom byste z těch 17 hektarů vzali 10 hektarů, rozdělili byste to na parcely stavební, město by za stávajících cen mohlo inkasovat kolem 150-200 milionů za
za těch 10 hektarů od těch budoucích rezidentů. Ti by si tam postavili dům. V podstatě by z toho udělali jakési město, můžeme povědět zelené město ve městě. A hlavně by do budoucna to zamezilo k tomu, co se jaksi v tom komentování soutěže neobjevilo, a to je getizace okolních čtvrtí. A ještě jedna věc. Jeden z největších problémů města je odliv obyvatelstva. A nemyslím si, že vybudování sídliště zajistí to, aby si tady někdo, kdo v podstatě nebydlí, koupil za 2 až 4 miliony byt. Kdy si něco podobného může postavit na pozemku i s hodnotou pozemku někde mimo. Já bych vám v tuto chvíli chtěla poděkovat za rozhovor a za vaše názory na problematiku tady v Uherském Hradišti. A já bych vám chtěl poděkovat za pozvání. A vás, milí diváci, pozvu na příští díl. Seznamte se už příští týden.